Období před vánočními svátky bylo nejen v hlineckých mateřských školách ve znamení příprav a nacvičování na tradiční vánoční besídky. Během druhé poloviny měsíce prosince se v obou hlineckých školkách Budovatelů i Rubešově i na odloučeném pracovišti Milíčova besídky za velké pozornosti natěšených rodičů uskutečnily. Besídky nabídly nejen rodičům, ale i babičkám, dědečkům a dalším rodinným příslušníkům pásma toho nejlepšího, co paní učitelky s dětmi za uplynulé týdny nacvičily. V pásmech písniček a veselých říkadel se samozřejmě nejčastěji objevovaly jednotlivé zimní svátky od Mikuláše až do Vánoc. Děti byly odměněny bouřlivým potleskem rodinného publika a maminky byly na oplátku obdarovány krásnými dárky vlastnoručně vyrobenými jejich dětmi. Sestřih z předvánočních besídek v mateřské škole Budovatelů přineseme v jednom z kaleidoskopů pro příští týden.